Tomáš, makám, Moravec, pojď! Bude znát opravdu za pár vteřin svého vítěze, zatímco ještě některý bajkeři zvládají dojet závod v plném počtu kol. A my už vylížíme vítěze, který přijede do cíle za pár chvil. Je tady v Bedřichově další vítězství pro Davida Zadáka, který vyhrává právě teď Česká spojitová special junior MTB tým. A David Zadák, suverénní vítěz dnešního juniorského závodu. Davidovi se podařilo zvítězit v čase 54 minut 42 sekund a poslední klády a radostný gesto, druhé místo, Česká spořitelná special junior MTB tým Samuel Jirouš. Ztráta na Davida Zadáka 56,8 sekundy. Druhá příčka, Samuel Jirouš. Jako v tom čtvrtém závodě českého poháru na Zadově, tak i dnes v Bedřichově bude vítězkou závodnice týmu Česká spořitelná a kolej. A po dlouhých letech čekání na vítězství vyhrála před 14 dny na Zadově a dnes to Jitka Škarnicová zopakuje. Je to tak, poslední dvě klády a dojezd pro vítězství Jitka Škarnicová! Skvělá jízda bajkerky, která jezdí ve službách týmu Radima Kořínka, tedy ve službách. Skvělý výkon Karla Štěpánová! S úsměvem na tváři je vidět, že je tam spokojenost, je zpátky na špici. Karla dnes parádní výkon. A je to vítězka kategorie do 23 let, Barča Prudková! Barbora Prudková, superior MTB tým. To byl frmol.
Fight, fight, fight!
první čtvrtého okruhu a suverénní z toho pokračuje dál. Takže Jarda Kulavý pravě projel checkpointem a vydává se při druhé polovině trati se tady číslem 12. Také ty tři nejlepší příčky v kategorii do 23 let. Jarda Kulavý, tedy suverénním vítězem, jediný průjezd tady pod cílovým obloukem, kdy nebyl první, bylo to zaváděcí kolo po 900 metrech, kdy projel jako třetí od prvního hlavního kola, si najel do čela a jenom navyšoval svůj náskok a naprosto suverénně se tak stává dnešním vítězem českého poháru Bezřichově. Takže velká gratulace Jaroslavu Kulavému, ale my už tady netrpělivě očekáváme také stříbrnou příčku. Největší pravděpodobností to bude jezdec Stáje Express CZ Scott Team Kolín. Teď je jenom otázkou, který z té dvojice borců to bude. Pravděpodobně to bude vítězstvo předešlého závodu na Zadově. Je to tak, Jan Nesvadba, to je druhé místo. Honza Bič, Nesvadba, dnes bere dvojku se ztrátou 1 minuty 16 vteřin a 2 desetin Jardu Kulavého a se zdviženou pravicí spokojený se svým výsledkem a s bronzovou příčkou Honzův týmový kolega z Express CZ Scott týmu Kolín, Tomáš Paprska. Dámy a pánové, a za pár vteřin nám do cíle dojede největší smola z dnešního dne. Celý závod se prokousával dopředu, až se dostal na dvojku, tak v posledním kole, zhruba v první třetině posledního kola, chytil defekt. Ten se podařilo vyřešit, ale nakonec je to ta smolná bramborová příčka. Dámy a pánové, čtvrté místo, Jan Štarvico! Honza Štarvico! Páté místo a vítězství v kategorii do 23 let Matěj Prudek. První a třetí kadetku dnešního dne. Juniorky, kde třetí místo vybojovala závodnice týmu Ivar CS Autor Tereza Daníčková. Místo druhé, Moravec tým a Jana Tesařová. A dnešní první místo z týmu Hurám Šlavno Kelis a Agněška Špočínská. Yeah.
Místo druhé, Česká spořitelná Specialized Junior MTB tým Samuel Jirouš. A dnešní juniorský vítěz z týmu Česká spořitelná Specialized Junior MTB tým David Sadák. Ještě jednou všem juniorům a přehoupneme se do o trošku starší kategorie, tentokrát ženy do 23 let. Místo třetí, Nutrend Specialized Racing a Adéla Šafářová. Místo druhé, Sram Mita Strek a Jana Čečinkarová. Vítězkou v kategorii žen do 23 let je závodnice týmu Superior MTB Barbora Prudková. Díky za rad hlavu a společná fotka tří nejrychlejších žen do 23 let. Adéla Šafářová, Jana Čečinkarová a vítězná Barbora Prudková. Boralec, jo! Tak, velká gratulace děvčatům a my jdeme na kategorii opět do 23 let, tentokrát muži. Třetí místo, Symbio plus BMC, Lukáš Kubes. Místo druhé, N1 tým a Jan Pastl. Kategorie mužů do 23 let je jezdec týmu Superior MTB Matěj Průdek. Gratulace opět s rukou pana starosty a také ředitele závodu. Kluci si tam porovnají jupíky za pózou fotografům. Lukáš Kubes, Jan Nasto a Matěj Průdek jako vítěz. Bedně trošku nahuštějnější, protože jdeme vyhlásit výsledky elitní ženské kategorie. Pět nejlepších. Na pátém místě z týmu Euromike Kačmarek Electric Magdalena Sadlecká. Místo
104. Sram mi ta strek. Jana Čečinkarová. Místo třetí, tým Superior MTP, Barbora Prudková. Místo druhé, N1 tým a Karla Štěpánová. Elitního ženského závodu se stává závodnice týmu Česká spořitelna a Kolejt Jitka Škarnicová. A kromě vítězství v dnešním závodě Jitka Škarnicová zároveň přebírá dres Develop jako vedoucí závodnice českého poháru. Českého poháru. No.
Člověče, on si to nějaký dětský, ne? Se to srazilo, opravdu se to srazilo. Tak, šeky rozdává společně s gratulacemi starosta Bedřichova. A také samozřejmě gratulace s rukou ředitele závodu. A speciální gratulace samozřejmě pro druhé místo domácímu borci Honzovi Nesvatbovi, který má tuhle tu trať najetou opravdu velmi dobře. Tohle je pětice nejlepších borců dnešního dne. Neskutečný závod, myslím si, že se shodneme, že to byla opravdu skvělá bajková podívaná. A tohle to je pět největších hrdinů právě této podívané. Tak krásné bajkové trati v Bedřichově. Dámy a pánové, potlesk! Tak já děkuju nejenom předávajícím, děkuju všem pěti borcům na betě za to, že předváděli.